Vážení přítomní dámy a pánové, vážené partnerky, dovolte mi, abych vás přivítala jako matrikářka magistrátu města Kladna, před kterým vstupujete do svazku partnerského. Je pro mne velikou ctí a potěšení, že chcete učinit své prohlášení v salonku kladenské radnice. Dnes prožíváte výjimečný okamžik vašeho života. Rozhodli jste se spojit svůj život do svazku partnerského a vykročit na společnou cestu. Od dnešního dne budete na všechno dvě. Jedna druhé svěřujete své naděje a život. Jen na vás záležet, život bude. Věřím, že obě vstupujete do partnerství plny krásných předsevzetí a přání. Jako dvě ženy, každá se svými ideály a sny o budoucnosti. A odcházet budete jako partnerky, které mají ve svých rukou splnění všech svých snů a představ, jenž mohou uskutečnit společně jedna pro druhou. Věřím, že to bude život plný pochopení, vzájemné úcty se smyslem pro vše krásné, co život přináší. Při svém putování životem nikdy nezapomínejte na své blízké, ani jedna na druhou. V budoucnu určitě přijdou i chvíle, kdy bude potřeba velké dávky tolerance a pochopení. Bude důležité, abyste byli druhé oporou a tou nejlepší přítelkyní. Tento dnešní obřad je pouhým úředním aktem. To opravdové a krásné musíte dát vašemu partnerství pouze vy sami. My všichni zde vám z celého srdce přejeme, aby těch krásných chvil bylo co nejvíce a aby vaše partnerství bylo naplněno láskou a porozuměním. Mějte prosím na paměti, že dokonalé bytosti žijí pouze v pohádkách a že opravdoví lidé mají své chyby a své slabé chvilky. Prožijte spolu krásný, radostný a spokojený život. Ať se vám splní všechna vaše očekávání, touhy a životní přání. Já vám přeji plné pohody, sluníčka a lásky. Protože jste splnili všechny podmínky, pro uzavření registrovaného partnerství, lze přistoupit k souhlasnému prohlášení zde Ivany Hubené, Tomsové, o jejich svobodné vůli vstoupit do partnerství. Jako svědkyně jsou přítomné paní Hana Muzikářová a paní Krista Semeňová. Nyní poprosím přítomné, aby povstali. Děkuji. Nyní mi dovolte oslovit vás, vážené dámy. Zda vám nejsou známy okolnosti vylučující vstup do partnerství a zda chcete vstoupit spolu do partnerství. Takže se vás, paní zda chcete uzavřít partnerství s paní Vlastou Tomsovou. Ano. Děkuji. Takže se vás, paní Vlastou Tomsová, zda chcete uzavřít partnerství s paní Ivanou Hubenou. Ano. I vám. Děkuji. Vzhledem k vašemu souhlasu prohlašuji jménem České republiky vaše partnerství před zákonem za právoplatně uzavřené. A nyní vás poprosím a přinesu, abyste si dali své a dali si své první partnerské políbení. Takže jak jste na prosím. Vás poprosím o podepsání protokolu o vstupu do registrovaného partnerství. Tak prosím. Prosím vás. Prosím.
Tady nahoře. Ano. Děkuji, poprosím světkyni. Ale prosím. Děkuji vám. Takže teď už bude následovat váš přípitek partnerský, takže poprosím obě partnerky. Prosím. Poprosím obě světkyně. Já nevím, takhle. Takže na vaši lásku, na vaše štěstí, na krásný život, ať se vám všem daří. A moc vám to sluší. Blahopřeju. Příhodné, ano. Takže i s vámi. Zdravíčko, zdravíčko. Takže poprosím, abyste se postavili zády k tomu stolečku, už bude následovat gratulace. Takže já vám to přeju. Ještě jednou hodně štěstíčko, ať se daří, se máte rádi, je to na vás vidět. Takže blahopřeju. Doufám, že si tam stanete doklady taky, hodně štěstíčka a lásky. Jo, blahopřeju. Tady potřebuji. Nebo jestli chceš nějaký otočení, může být. Tak můžete.